po Dunaji. No, to je taková ta, tomu říkají vlajkový lodě, těm nejdražším modelům. Se má milo. Thank you.
tam má vysela obrazárna na vrchu. No, no, no. Což je málo kdy. No. Prše, tak je to výborný. Je, tady je sucho skoro. To jsme udělali teda krásný okruh. Ne? To bylo perfektní. A stihli jsme to do těch 3 hodin? Nevím, kolik je hodin, nevím, ale já si myslím, že jo, že to jsme nějak...